Na nové radnici sídlí několik úředníků, ale hlavně politická reprezentace hlavního města Prahy. Odehrávají se zde jednání zastupitelstva, jednání městské rady, ale v případě potřeby tu také zasedá krizový štáb anebo bezpečnostní rada Prahy. Jsme vstoupili do budovy nové radnice, ale pane Ledvinko, co tu bylo předtím, než tu tato budova vznikla? Ve 13. století tu byl panský dvorec šlechtický, pak ho vykoupilo město a udělali tady drůbeží trh. Mm-hmm. A potom tady byla obecní kuchyně, kde se vyvařovalo pro chudší lidi. A v 18. století tady vznikl blok normálních měšťanských domů. A ten tu byl až do roku 1908, do asanace, a v letech 1908 až 12 na místě tohoto bloku mezi těmi dvěma náměstími vznikla dnešní nová radnice. Nová radnice ovšem není hezká jen uvnitř, ale je zdobená i zvenku například mnoha sochami. Co ty sochy znázorňují? Ano, nová radnice sice byla užitková budova, ale i ta musela reprezentovat město, takže byli přizváni přední sochaři té doby, Vojtěch Sucharda, Ladislav Šaloun a další, a ti vytvořili sochařskou výzdobu, která měla symbolizovat jednak občanské ctnosti, to znamená píli, vytrvalost, sílu, a jednak také prospěch, který obec poskytuje svým občanům a který zase občané jsou povinni jaksi dávat svému městu. A zároveň možná vedle těch měšťanských cností bychom měli upozornit, že také upozorňovala ta sochařská výzdoba na historii města. Proto máme na obou nárožích této budovy ty dvě výrazné sochy bezhlavého rytíře a rabiho léva. My přicházíme k velkému jednacímu sálu zastupitelstva, který ovšem původně vypadal zcela jinak a sloužil jiným účelům. Jakým? Ten velký sál byl jádrem budovy, ale byla to v podstatě veliká bankovní hala. To znamená, byl to prostor, po jehož obvodu byly pokladny, jednotlivé koje pro vybírání těch obecních dávek, a to bylo vlastně jádro celé budovy. Ten sál sám byl docela luxusně vybaven, má také sochařskou výzdobu, měl 12 nádherných velkých lustrů a pod jeho podlahou se nacházel trezorový prostor, kam se ty peníze ukládaly. Takže zjednodušeně řečeno, Pražané sem chodili a odevzdávali úřadu své peníze. No tak dá se to tak říci. A teď vcházíme do úrovně pod jednacím sálem zastupitelstva, kde jsou poslední artefakty původního perního úřadu. Yeah! Páni, tak tohle celé je původní jeden velký trezor.